Dobrý den, vítám vás z hotelu Studánka. Jmenuji se Petr Čermák a jsem ředitelem tohoto hotelu. Dnes vám náš excelentní kuchař Petr Matoušek předvede zpracování zvěřiny z farmy Třebešov. Krok za krokem pro vás připraví naši specialitu kančí krk se šípkovým přelivem a bramborovými kroketami. Dobrý den, vítám vás v naší kuchyni. Dnes jsme si pro vás připravili kančí krk, který bude s bramborovými kroketami plněnými rozdušenou anglickou slaninou. Tak, budeme potřebovat kančí krk, špek, cibuli, rozmarín, máslo, jalovec a šípkový džem. Začneme tím, že si připravíme dost maso. Maso si očistíme, nakořeníme, potom ho položíme do pekáčku na cibuli a dáme péct. Rozdrtíme si jalovec. Tak, nejdříve si maso očistíme, odblaníme. Naše farma nám naštěstí posílá krásně čisté už to maso, takže není na to moc práce. A většina plan a šlak se zcela změkne, protože budeme maso pít pomalu a dlouho. Rozpůlíme, děláme si díry a našpikujeme. Vždycky je důležité, aby špek byl prochladný, aby dobře držel svůj tvar a správně se nám s ním pracovalo. Teď maso okořeníme. Použijeme drcený pepř. Osolíme. Osolí vždy pořádně, protože maso uvnitř vlastně už nesolíme, tak aby ho ta sůl dokázala prostoupit, přidáme jalovec a nakonec dáme rozmarín. Teď si nakrájíme cibuli, dáme ji do pekáčku a na tu položíme maso. Nakrájíme si cibuli, stačí na nudličky. Tak, cibuli si dáme do pekáčku. A na ní položíme maso. Na maso už dáme jenom rozmarín, podlejeme vývarem nebo vodou a dáme péct. Jeden centimetr, půl centimetru, jenom aby maso nebylo na suchu. Přiklopíme poklicí a pečeme pomalu na 140 stupňů a do změknutí. Může to trvat 2 až 4 hodiny. Teď si připravíme náplň do kroket. Na to budeme potřebovat anglickou slaninu, cibuli, olej a vývar. Nakrájíme si anglickou slaninu. Na kostičky asi půl centimetrové nebo centimetrové. Nakrájíme cibuli, zase na kostky stejně velké asi jako ta slanina. Vůbec se s tím netrapte, protože se to stejně celé rozdusí a nic z toho nezbyde. A dáme do hrnce. Zakápneme trochu oleje, nemusíme moc, protože slanina si potom pustí svůj vlastní. Orestujeme do zlatova, potom podlejeme vývarem a necháme vyredukovat. Takhle budeme postupovat dvakrát. Teďka si připravíme těsto na krokety. Budeme potřebovat hrubou mouku, brambory, vejce. Nastrouháme si brambory. Najemno. Ty konce tam nedáváme, ať tam nemáme hrudky. Uděláme si asi půl centimetru silný plát a z něj vykrájíme kolečka na jednotlivé krokety. Tak, teďka máme tady prochladlou pláť z předchozího dne a tu dáme na bramborové těsto. Ideální použít 2 kávové lžičky a udělat si malý noček. Není potřeba toho tam dávat zbytečně moc, aby se nám to dobře balilo. Teď se pomodlíme a zabalíme to. Otevřeme krásné kuličky. Krokety potom obalíme v trojobalu, klasický trojobal, to každý zná. A buď to potom usmažíme ve fritáku, a nebo to usmažíme v hrnci s olejem. Jde to na stejno, ale je důležité u toho hrnce si hlídat teplotu oleje, aby nám nesplál a nezapálili jsme si celou kuchyni. Krokety porozíme už do rozpáleného oleje na 170 stupňů. Máme hotového kance, je krásně měkký. Štávu z tohoto kance si přelijeme do rendlíku a doděláme si z toho omáčku. Šípkový přeliv. Kanec je krásně měkký a šťavnatý.
K šťávu si předsedíme. Dáme šípkový džem. Ten nám to trošku zahustí a dodá nám tu chuť. Přidáme máslo a zamícháme ho do omáčky. Důležité je, když už tam máme to máslo, že ho nesmíme už dál vařit omáčku. Šťávu máme hotovou a můžeme servírovat.